Vítáme vás v Olomouci, na samotné střeše hanácké metropole. V dnešním videu bychom vám chtěli ukázat, jaké zázemí pro jednotlivá náboženství naše studentské město nabízí. Na základě historického vývoje českých zemí je nejsilněji zastoupenou církví u nás římskokatolická. Kromě 16 kostelů a jedné katedrály se zde nachází také velké množství kaplí a klášterů. Katedrála svatého Václava, zvaná také Dom svatého Václava, se nachází v Olomouci na Václavském náměstí. Je metropolitním domem moravské církevní provincie. Původně románská bazilika z první poloviny 12. století byla počátkem 13. století přestavěna v románsko-gotickém slohu. Koncem 19. století chrám prodělal radikální přestavbu v novogotickém stylu, která mu dala současnou podobu. Katedrála od roku 1995 patří mezi národní kulturní památky. Její 100 metrů vysoká hlavní věž je druhou nejvyšší kostelní věží v Česku. Ve věži visí zvon Václav, který je největším na Moravě a třetím největším v Česku. Kostel Panny Marie Sněženka, jak se jí lidově přezdívá, je římskokatolický barokní kostel v Olomouci, zasvěcený Panně Marie Sněžné. Nachází se na náměstí Republiky při někdejším minorickém klášteře. Výstavba kostela začala v roce 1712 a skončila roku 1722. Kostel Panny Marie Sněžné je na seznamu nemovitých kulturních památek České republiky. Kostel svatého Mořice je gotický proboštský farní kostel stejnojmenné farnosti v Olomouci. Od středověku vždy plnil roli hlavního městského chrámu. S kapacitou 4000 věřících je největší gotickou svatyní na Moravě. Od roku 1995 je národní kulturní památkou České republiky. V kostele svatého Mořice nalezneme také největší varhany v České republice. Mají 7884 píšťal. Kostel svatého Mořice prošel od roku 2018 rozsáhlou rekonstrukcí fasády, věže a varhan. Vyhlídková jižní věž poskytuje se svými 46 metry jedinečný výhled na centrum města. Kostel Zvěstování Páně se nachází na Dolním náměstí a je součástí areálu tamního kapucínského kláštera. Je spravován v rámci olomoucké farnosti svatého Michala a je chráněn jako kulturní památka České republiky. Kostel svatého Michala je součástí areálu bývalého dominikánského kláštera a je zapsán v seznamu nemovitých kulturních památek České republiky. Kostel byl postaven ve 13. století a zbarokizován v letech 1676 až 1703. Štukovou výzdobu interiéru navrhl Baltazar Fontana. Bazilika Navštívení Panny Marie se nachází na Svatém Kopečku. Historie tohoto místa se začala psát na počátku 17. století, kdy zde olomoucký obchodník s vínem Jan Andrýsek na základě svého slibu zbudoval v letech 1629 až 1633 malou kapli zasvěcenou Panně Marii. Stavba současného kostela započala roku 1669. Na konci 20. století byl kostel povýšen na baziliku minor. Bazilika pak prošla rozsáhlou rekonstrukcí v letech 2018 až 2020. V současné době se v České republice nachází 10 židovských obcí. Ta olomoucká se nachází v ulici Komenského. V letech 1897 až 1939 stála na dnešním Palachově náměstí v Olomouci také synagoga. Bezprostředně po okupaci Československé republiky byla ale zapálena místními sfanatizovanými nacisty. Československá církev husitská je třetí nejpočetnější církví u nás. V Olomouci se nacházejí 3 kostely této církve. Asi nejznámější kostel, Husův sbor, se nachází na severozápadním okraji historického jádra.
Jde o trojlodní baziliku postavenou v neoklasicistickém slohu. Další sbor, Prokopa Holého, se nachází v Černovíru a posledním sborem této církve je Husův sbor v Hodolanech. Druhou protestantskou církví a zároveň druhou nejpočetnější církví u nás je Českobratrská církev evangelická. Evangelický kostel v Olomouci se nachází v Husově ulici na pravém břehu řeky Moravy. Od roku 2015 je chráněn jako kulturní památka České republiky. Výrazný podíl na počtu věřících pravoslavné církve u nás mají imigranti a Češi se zahraničními kořeny, zejména ruskými a ukrajinskými. Chrám svatého Gorazda je pravoslavný katedrální chrám na Gorazdově náměstí v Olomouci. Je chráněn jako kulturní památka České republiky. Pravoslavná církevní obec byla v Olomouci založena 1924 a do jejího čela byl jmenován biskup Gorazd. V roce 1950 se stal katedrálním chrámem, jelikož Olomouc je sídlem Olomoucko-brněnské eparchie. Sál království svědků Jehovových se v Olomouci nachází v ulici Křelovská. Svědkové Jehovovi se navzdory mohutné misijní aktivitě udržují na skromném stavu okolo 10 000 přihlášených. Svědkové sami však počítají jen aktivní členy, kteří převzali závazek misijního působení. Centrum buddhismu se v Olomouci nachází na Dolním náměstí. Od roku 2007 centra fungují pod společností Buddhismus Diamantové cesty linie Karma Kagyi, která je registrována pod Ministerstvem kultury České republiky jako náboženská společnost. Muslimská modlitebna Al-Firdaus byla založena v roce 2009 skupinou malajských studentů medicíny. Sídlo modlitebny je na ulici Ostružnická. Tato modlitebna je spravována pražskou muslimskou komunitou a je vedena kuvajským občanem panem Baderem Mea Eknai Fitem.